Ahojky, tak ty jsi můj nový pilot. Wow, to je boží. Než se spolu dotknem nebes, máme něco na práci. Potřebuješ zaregistrovat se online, absolvovat výcvikový kurz a složit zkoušku. Teda, to bylo snadné. Ty nenosíš hlavu jen pro parádu. Je dobré si předem zkontrolovat, kde můžeme a kde nemůžeme létat. Promiň. Dokonce i chytrý kluk jako ty to umí lépe. Přečti si příručku. Aha. Chceš se mnou létat nebo ne? Auweis, to myslíš vážně? Měj mě v dohledu. Vždycky. Nechceš mě ztratit. Blázníš? Nelétej se mnou výš než 120 metrů. A příliš blízko k jiným objektům, letištím nebo nad skupinami lidí. OK, rozumím. Je, super, party u bazénu. Auweis, tohle není sranda, Pavle. Nemůžeme fotit nebo filmovat lidi bez jejich svolení. Létání s dronem je skutečně zábava a není ani tak složité, pokud dodržuješ určitá pravidla. Zaregistrovat se, zkontrolovat, kde můžeš létat, udržovat dron v dohledu, nelétat nad 120 metrů nebo blízko překážek a letišť. A nenarušovat soukromí. Pak jsi opravdu dobrý pilot.